Neuvěřitelné se stalo skutečností. Ikonický seriál Cobra 11 je u konce. Německá televize odvysílala minulý týden poslední 378. díl s nesmrtelným policistou Semirem Gerchánem. Seriál se natáčel 25 let a za tu dobu si získal fanoušky v mnoha zemích, včetně Česka. Semir Gerchán, nekorunovaný král německého seriálového nebe. Cobrou 11 nás jako jediný provází od začátku do konce, i když od úplného začátku to není. Miláček davu Semir se objevil až ve třetím díle první série. Chci mezi námi přivítat nového spolupracovníka, pana Semira Gerchána. Gerchán. Vítejte na palubě. Za své působení u dálniční policie se podle fanouškovských statistik vypořádal s tisícovkou zločinců. Během natáčení se musel naučit více než 70 tisíc stran textu. Vystřídal 8 kolegů a jednu kolegyni, zabil přes 200 lidí a velmi efektně zvládl zdemolovat přes 7 tisíc aut. Do 60 cm vysoký Němec s tureckými kořeny si podmanil miliony diváků po celém světě i tím, že všechny akční scény točil sám. Děkuji všem za podporu během všech těch 25 let vysílání. Uvidíme se, co nejdříve to půjde. Toto byl Erdogan Atalay jako Semir Gerchán. Bye bye, čus. Zněl vám ten hlas povědomně? Aby ne. Hlavní hrdina seriálu mluví jako Bohdan Tůma od začátku. Fakt jo, levá zadní je podhuštěná. No samozřejmě. Funtička, bordeláři. No 25 let, to už je vlastně čtvrt století. Určitá nostalgie, jak se říká, zamáčknu slzu smutku. Bylo to fajn. Bystrému divákovi určitě neuniklo, že dálnice, na které se odehrávají akční honičky, vypadá pořád stejně. Po 10 letech natáčení se tvůrci totiž rozhodli postavit si vlastní dálnici. Vznikla tak jedna z největších filmových kulis v Evropě, která má na délku necelých 2,5 kilometru. Jedna epizoda se průměrně natáčela 3 týdny a zničilo se v ní až 25 aut. Podle dostupných informací jeden díl vyšel na zhruba 10 milionů korun a vůbec nejdražší epizodou měla být ta, která se odehrávala na závodním okruhu a zahrál si v ní i slavný pilot Formule 1. Ty bláho, víš, kde to je? Jasně. Rauf Schumacher. Ahoj. Gerchán. Těší mě. Seriál už měl dokonce skončit před několika lety, ale Erdogan Atalay se rozhodl pokračovat dál. Nejen jako herec, ale také jako producent. Nakonec tak vzniklo 26 sérií. Cobru 11 můžete sledovat každý všední den na Nova Action nebo kdykoliv na Vojo a na Bábovská televize Nova.